Na návštěvě v muzeu. Jedeme! Jsem tady první, jo! Jsem první člověk na měsíci! Teda... No to nejsi, to jsem byl já. Mě tam dopravili po noci, víš? Ale Boldové mě zachránili! Mých špeků mě tam dopravili zdarma. Buď ticho! Já chci být sama! Já se tam no tam, byl tam zdarma, než jste se narodili. Pak jste mu... Ale já chci mekáč! Tady to je mekáč! Zkazili jste mi život, to chtěla maminka říct. A gika kuka! Dobrý den. No, dobrý den, vy jste... Ne, nejsem. No, to je jedno, takže... Zelený příšerky nebereme, prosím. No co je za pahnus? Zbytečně nás okradli od několik korun, takže... já mutuju, no, puberta. No, víte, u prasad je to. Takový hnusný Tady kruh? to je nějaký křeslo, který ukradli z divadla Amikač. A já ho nechci, protože je tak hnusný. Byl to vybračný. Tady to byla Fuj, to je hnusný. Vyrobené z hedvábí. A toto je ještě větší píčový hra, co jsem já si viděla. A je nám dneska, já ji chci domů. Můžu si jít? Musíte asi, prosím. No ji chci. Ne, nemůžeš, nemáme... A já chci peníze na to zakra. Já se na to můžu totálně vykašlat. Ale jako, dáš mi ji? Já jdu na ně přemýšlet, jak by vypadala jako princezna v realitě. Počkej, co říkám? A začala přemýšlet. A teď chci další. Snědla jste hnutna s lentilkama, pani? To nevadí, dám se ještě. To by se vám líbilo. To byla hnusná myšlenka, ale já ji zapomenu. A najednou všichni A zmizeli. čekejte na mě, já jsem kurka. A počkejte, co tady děláte? Vy jste tady jako sami, jo? Takovýhle týdně? Já vás zabiju. Tady umřel Bill Gates a Steve Jobs. To je jako mafián? Ne, To je moje píča, co mi tam šahá. ne, nešahám, sakra, nešahám. Ale přestaň mi tam šahat. Ne, to je moje věc, můj majetek. To je hustý. To je pěkný vtipit. A počkej, kam jste šli? Ne, Ne, prosím, ne, prosím, ne, jen to ne. Všichni čumili do země. Počkej, to je ten debil. jaký debil, to byl Bill Gates a dohromady. Dinosaurus, to je... Nechte toho, sakra, rozbijete to tu a musíte to... A já chci jako už někam hárna, prostě. Tatínek už tam šel, tak sakra, jděte za ním. Jasně, ale kde to je? Musíte to platit vy. Vypadáte jako v prasečinci. No, takže dělejte se, dejte, platí. A ty kráso, tolik dortíků, to jsem jenom já. Vyrobilo CZ 2015 pro Českou republiku.